slavu. Výborně, a pojď rychlej. Posunem to. Tady vás. Nevadí, nevadí, pojď nahoru, Matý. A pojď si pro balon, Kuba, taky Vašek. To je ono. Můžeš to pouštět, ale. Stáhni to, Vojto. Hej, hej, hej. Podívej, hrej, hrej. Halo. Hrej, Davčo. Ale.
chce hrát. Nechce. Dobře, dobře, Auzi. Nevadí. Proti. Ondro, točíme se zadkem do souboje. Otočme se zase. Tady máme hráče, podívej.